Sanitka tady bude za chvíli. Zavolal jsem Jakubovi, abyste se mohli rozloučit. A buď hodný. Poslouchej všechny, ať je vidět, že jsem tě dobře vychovala. Neboj, mami. Neudělám ti ostudu. Až se vrátíš, budeš ze mě mít radost. Hm? Budu se hrozně snažit. Jedu sem rovnou z Prahy. Bylo to náhlý. Plicní embolie. Marcela umřela. Včera bylo na berlínském nádraží nějaký srocení neonacistů nebo co, pobili se. Pár lidí jim přišlo do rány a mezi nimi i Gita. Co se jí stalo? Má vážný úraz hlavy, leží na jipu v hlubokém bezvědomí. Jedu tam. Kamže tam vlastně jedu? Kde to ksakru leží, prosím tě? Česmíne, prosím tě, takhle někam jezdit nemůžeš. Já tam zavolám. Zavoláme tam spolu. Ty to nechápeš. Já tam musím. Já ji musím vidět. Tak dobře, pojedu s tebou v Berlíně, to znám a dobře se tam domluvím, jo? Jo, díky. Mám něco zařídit? Vendulku určitě, pojďte, já vám to nadiktuju. Tak pošlu do auta. Ahoj. Tak pojď. Tak počkej, já vám otevřu. Jo, díky. Tak a vyskoč, jedna nožka. A vyskoč, pomož mi. Tak, bezva. Jedna a druhá. Tak Beničku, ahoj. Čau, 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 čau. Jdu. Tak děkuji. Nezáčeš, ahoj.